Dneska to bude zase dost drahý. Vítám vás u dalšího videa, dneska tady máme klasicky další video z Brawl Stars a dneska tady pro vás mám připravený dvě dost zásadní věci. Ta první věc je, že si koupím Brawl Pass a seberu si odměny, který jsem tam během svého hraní nazbíral. A ta druhá věc je, že vám představím mýho novýho brawlera, všichni už určitě tušíte, kdo to je. Pokud se vám tohle video bude líbit, byl bych hrozně moc rád, kdyby se tady sešlo třeba 10 000 lajků, to by mi udělalo velkou radost. Pokud chcete, můžete mi přihlásit odběr, nebo se můžete podívat do popisku, kde najdete můj krásný merch. Teď mi není určitě rozumět, že jo? Jsem na 11. týru s tím, že je jich tady na konci až 60. A jak můžete vidět, tak jsem si sebral odměny z těch prvních 11 týrů, kde byly teda nějaký big boxy, nějaký brawl boxy, gemy, coiny. Žádný velký speciální odměny tam nebyly. Pak až na tom 10. týru mě tady čeká megabox, s tím, že v tom brawl passu, v tom horním řádku, tam mě čeká další megabox. A rovnou tam bude ještě jeden za ten první týr, jako respektive za to odemknutí. Pojďme to teda aktivovat. Mám tady možnost koupit brawl pass za 169 gemů, kde by se mi odemkly ty věci, které mám momentálně. A nebo bych si mohl koupit Brawl Stars za Brawl Pass za 249 gemů a tam bych dostal 6 týrů navíc, což jeden týr má hodnotu 30 gemů, 6x30 180, rozdíl mezi těma dvěma hodnotama je 80 gemů, což znamená, že se to vyplatí o 100 gemů. Když si koupím ten Brawl Pass s těma 6 týrama, tak se mi to vyplatí o 100 gemů víc, než kdybych si týry nakoupil jednotlivě za těch 30 gemů. Rychlá matika. Právě jsem se teďka rozhodnul, že si koupím ten Brawl Pass i s těma týrama, jelikož nějaký gemy našetřený mám a spoustu hezkých skinů, který jsem si v minulosti koupit chtěl, už koupený mám, takže na to gemy šetřit taky nepotřebuju. Svůj účet už mám stejně tak jako tak skoro na maxu, tak jsem se teda rozhodl, že koupíme ten Brawl Pass s těma 6 týrama navíc za těch 250 gemů, takže 3, 2, 1, jdeme na to. Ještě si mi to skutečně zeptá, jestli jsem skutečně tak hloupý, že to chci dát tolik gemů. Ano, chci. Posunuli jsme se teda z 11. týru na týr 17, těch odměn tady je podstatně víc, takže si je jdu všechny teďka se sbírat. Začneme tímhle s tím megaboxem na začátku, ve kterém se nachází 3 itemy, což znamená, že tam bude Sprout, je to Gale, dámy a pánové, je tam Gale a o tom všem vám ještě povím za chviličku. Potom je tady Sprout. To jsem samozřejmě čekal. Potom se tady nachází buď nějaká star powerka, nebo nějaký gadget. Ať je to, co je to, budu určitě šťastný z obojího, už mi chybí jenom pár. Takže je to teda star powerka na Gina, ani jsem se nečetl, jaká to je. Je mi to jedno, určitě tady ještě dneska něco dalšího padne. Pojďme si otevřít big box, ve kterém se nachází Sprout a Gale. Tohle to není nic novýho. 100 coinů, další big box, další Sprout a Gale. Řekl jsem to ve špatném pořadí, ale to vůbec nevadí. Další 100 coinů, 2 megaboxy na 10. týru, takže vezmeme nejdřív ten horní. Sprout a Gale. Tady ještě ten megabox ze spodního řádku, v tom se nachází jenom powerpointy na Gale, což znamená, že se mi úspěšně povedlo maxnout Sprouta a ten v dnešním videu půjde na max. Toho bych mohl upgradenout úplně hned teď, protože by mi na něj mohlo padnout rovnou nějaká star powerka nebo nějaký gadget. Takže jdeme otvírat dál. Pak je tady 50 powerpointů, ty můžu přiřadit jenom Galeovi, takže je přiřadím Galeovi. K tomu, jak jsem se ke Galeovi dostal, vám ještě povím historii za chviličku. Dalších 50 powerpointů, ty dáme taky Galeovi. Pak je tady big box. Tam je jenom Gale, Brawl Box, tam je taky jenom Gale, to se dalo čekat, 2 Big Boxy, Gale a nech mě hádat, ne, pozor, tady k tomu Galeovi je ještě nějaká věcička navíc, kdyby to bylo něco na Sprouta, tak by to bylo naprosto úžasný, je to Star Powerka a je to Star Powerka na Sprouta, přesně jak jsem říkal, dámy a pánové, přesně jak jsem říkal, udělal jsem nejvíc dobře, že jsem toho Sprouta upgradenul před tímhle s tím otvíráním. Tenhle je teda Star Powerka Overgrowth a to zvětšuje rádius těch Sproutovo střel, což je bomba věc. Seberu 20 gemů, seberu 100 coinů, až mě tady čeká Big Box a Brawl Box, takže otevřeme Big Box, tam máme Gala a v Brawl Boxu tam máme taky Gala, překvapivě. Pojďme si toho Gala teda upgradenout a pojďme si říct, jak jsem se k tomuhle tomu kulišákovi vůbec dostal. Gala máme teda mimochodem na osmičce, už mi chybí jenom něco málo pod 200 powerpointů a budu ho mít úplně na maxu. To je šílenost. Wow, ok. Tak Gale, dámy a pánové, první brawler Chromatic Rarity v Brawl Stars ever. Je to rarita, kterou představili v nejnovějším updateu, stejně jako tohle z toho brawlera. A vy máte pouze dvě možnosti, jak můžete Gala dostat. Když se tady takhle podíváme, buď splníte Brawl Pass až na 30. týr, kde Gala dostanete, což je v tuhle tu chvíli možná ještě nemožný, i kdybyste splnili všechny tyhle questy, tak si myslím, že vám to stačit nebude ani s těma zakoupenýma týrama. A nebo vám Gale padne jako jakýkoliv další brawler z čestky. Ale to je ten háček. Galeova rarita, ta Chromatic rarita, je stejně tak vzácná jako legendární rarita. Což znamená, že Gale je legendární brawler. A šance, že vám padne legendární brawler, je prostě malá. Hodně malá. A story, jak jsem se teda ke Galeovi dostal já, jo. Já jsem si takhle jednoho rána nebo večera, odpoledne, nevím, prostě jsem seděl takhle, jo,
hrál jsem s ten Brawl Stars, koukal jsem se, bylo to ráno, proč to tak řeším? Bylo ráno, já jsem navštívil shop, protože jsem se chtěl podívat, co je tam novýho. Se tam taky nacházela special oferka, byla to nějaká special oferka za snad 120 nebo 250 korun. A bylo tam prostě pár megaboxů, ty moje myšlenkový pochody teďka, Natočím to, anebo se na to vyprdnu, protože tam je jenom pár úplně blbejch megaboxů. Řekl jsem si, OK, vyprdnu se na to. Takže jsem to rychle proklikal, ty dva megaboxy, jo, tam byly klasické coiny a Sprout. No a při otvírání toho druhého megaboxu tam začalo svítit, tak říkám, v pohodě, dobrý. Tak jsem to odkliknul v domnění, že mi padne nějaký gadget a on tam prostě byl ten Gale a svítilo to úplně na všechny světové strany. To svítilo tak brutálně moc, ta animace. Otevírání toho Gala je fakt neskutečná, je to nádherný, pane bože. No tak jsem to otevřel a teď já úplně ty schýzy. Do prdele. Já tohle to nemám natočený. A pak jsem se prostě plesknul a říkám, ty vole, hlavně, že ho mám v té sbírce, je úplně jedno, že to nemám natočený. Důležitý je, že ho mám a že s ním budu moc udělat to video, že vám ho budu moc ukázat. A tady se, dámy a pánové, dneska nacházíme. Jenom tak pro vaši informaci, na Instagram jsem už házel fotku s tím, že mám Gala. Ta fotka má teďka něco přes 8,5 tisíce lajků. Je to nejlajkovanější fotka na mém Instagramu. Sešlo se tam několik stovek komentářů. Je to fakt jako asi nejpopulárnější post na mém Instagramu, i když jako nejpopulárnější je blbý slovo, jo, když to má jenom nějakých 8,5 tisíce lajků, ale stejně je to prostě největší post na mém Instagramu a lidi z toho Instagramu to logicky věděli dřív. Takže pokud byste se chtěli i vy dozvědět nějaký užitečný bonusový věci z pozadí mýho hraní nebo mýho prostě nudného soukromého života, tak vám rozhodně doporučuji podívat se na tenhle Instagram a dát mi tam follow, protože, jak říkám, spousta lidí to už vědělo před váma. No a jak jsem slíbil, tak tady taky učiním, mám tady připraveného Gala a chci vám ho ukázat teď hned v solo showdownu, takže pojďme si zapnout hru. Abych vám byl 100% upřímný, s Gala mám hodně smíšený pocity a nevím, co si u něm úplně mám myslet, když si vybavím, že je to brawler legendární rarity. Samozřejmě jeho plný schopnosti a využití si teprve vyzkouším až potom, co budu vlastnit i jeho star powerky a jeho gadget. Zatím nemám ani jedno z toho, ale jak říkám, ty pocity z něho mám docela smíšený. Jo, klasický attack má docela dlouhý range, kdy vystřelí tadyhle z těch 5 snowballek, kdy máte velikou pravděpodobnost, že s nima někoho trefíte. To je velká bomba. Ale ta damage těch snowballek není nějaká jako světuborná, jo? Co si budeme. Ty čestky mi trvalo nějaký čas zničit. Jedna věc je jasná, dokud nevíte prostě, jak s hráčema, teďka jsem použil star power, která mi docela jako zachránila zadek. Jedna věc je jasná, v moment, kdy útočíte na hráče, kteří Gala úplně neznají, tak jsou z toho hodně zaskočený, neví jak reagovat, neznají jeho range, který dost často dokáže překvapit. Což je rozhodně jedna z největších výhod. A pokud si s Galem udržujete dostatečně velkou vzdálenost, tak si myslím, že je to hodně dobrý a hodně silný brawler, protože kdykoliv, kdy se k vám někdo přiblíží, ho můžete s super abilitkou vystřelit úplně do jiného vesmíru. Teď jsem tam někomu nahrál 3 power cuby, z toho je mi docela smutno. Každopádně na blízko si myslím, že má ten brawler trošku jako problém. Třeba na začátku pro přeničení čestek, tak to nějaký čas trvá. Ale jako při takovém tom fakt jako vzdálenějším útoku, kdy teďka tady jsem odstřelil teďka tuhle tu Jackie zpátky do Stormu a následně jsem jí zabil svýma snowballkama, tak je to velmi účinná věc. Myslím si, že na to, že je to legendární brawler, by mohl mít o trošku větší damage. Ale jinak jako ten brawler má fakt co do sebe. Na tu dálku 100%. Jo, teďka se můžete podívat, ubral jsem 972 čestek, když se k ní úplně nejvíc přiblížím, tak ubírám 1458 a to mám na 8. ranku. Takže z té blízkosti to není žádná sláva. Ale na tu dálku jste fakt jako schopný překvapit a hodně, hodně, hodně ublížit. Chytl jsem robota, sice nedobrovolně, ale chytnul, takže si ho tadyhle vezmu a asi se o ně nějakým způsobem postarám. Přišla i Jackina se podívat na mě, jo, na Gala, slavnýho, velkýho. Jackina od robota prchá, to se s ním jako vůbec povídat nechce, já si s robotem teda klidně jako popovídám. Odstřel mi od toho power cubu, to jsem ale já neměl dělat. Ona mi zachránila život, díky. Ta Jackina by mě úplně roztrhala, díky B. To bylo hodně hezký, protože já jsem udělal chybu, že jsem se k té Jackie tak přiblížil. Takže to velmi oceňuju. Každopádně, ty se nepřibližuj. Já ji takhle jako budu zastrašovat, odstřelovat. Je tady teda ještě Sandy. Tyjo, ale teď já dostanu hrozně na prdel. Ne, to jsem skončil v solidním sandviči. Každopádně, tohle je Gale, dámy a pánové, to byla jen taková malinká ochutnávka toho, co tady ten brawler dokáže. Pokud byste chtěli samostatný video o Galeovi, který rozhodně můžete čekat jako příště, tak mi dolů můžete dát like, můžete mi přihlásit odběr, pokud chcete. Můžete mě podpořit zakoupením mýho merče, který najdete v popisku videa. Můžete se podívat na můj Instagram, který taktéž najdete v popisku videa. Tam se samozřejmě dozvíte všechno jako první. A ode mě to teda dneska všechno. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, rozhodně víte, co máte dělat, už jsem tady teďka jmenoval. Já se na vás těším zase v dalším videu, mějte se krásně a ahoj.